Zastávka Obecný úrad Triakovce. Zastávka je na znamení. Zastávka je na znamení. Nasleduje zastávka na kruhu. Zastávka je na znamení. Zastávka je na znamení. Nasleduje zastávka Dráztestie Teriakovce. Zastávka je na znamení. Dráztestie Teriakovce. Zastávka je na znamení. Zastávka Labutia. Hraničná zastávka. Zmena tarifného pásma. Zastávka je na znamení. Hraničná zastávka. Zmena tarifného pásma. Zastávka je na znamení. Nasleduje zastávka Šalgovík. Zastávka je na znamení. Zastávka je na znamení.
Zastávka Kamenná. Zastávka je na znamenie. Kamenná. Zastávka je na znamenie. Novomestského.
zastávka Vyšné Lúky. Zastávka je na znamenie. Zastávka Pod Táborom. Zastávka je na znamenie. Zastávka Lesík Delostrelcov. Zastávka je na znamenie.
Nasleduje zastávka Divadlo Jonáša Záborského.
Trnavská. Zastávka je na znamenie.
Kopec. Zastávka je na znamení. Zastávka Šidlovská. Zastávka je na znamení. Šidlovská. Zastávka je na znamení.